sehr froh, dass ich Ihnen in einer Art Vorpremiere die Ergebnisse meiner Forschung vorstellen darf. To téma té práce začíná rokem 1914, protože celá světová válka je poměrně podstatná na změnu vnímání identity. Das Thema beginnt praktisch im Jahre 1914, weil der Erste Weltkrieg recht wesentlich ist in Bezug auf die Wahrnehmung der Identitäten. Ale dnes, protože se máme zabývat 20. stoletím, tak začnu až rokem 1918, to znamená až koncem té války. Heute, weil wir uns mit dem 20. Jahrhundert zu befassen haben, da werde ich erst mit dem Jahr 1918, das heißt mit dem Ende des Ersten Weltkriegs beginnen. Takže se omlouvám, že vlastně začneme v půlce toho příběhu. Ich will mich entschuldigen, da wir am Ende der Geschichte beginnen. Ale tímhle způsobem bychom z té první světové války mohli jít dál na začátek století a do století 19. a tak dále až k tomu svatému Václavu. Aber wenn es anders wäre, tak könnten wir immer wieder zurückgehen, zurück in unserem Jahrhundert, dann ins 19. Jahrhundert und bis zurück zum Heiligen Wenzel. Takže tady na tomto snímku máme situaci, která nám ukazuje sklonek roku 1918. Das ist die Situation am Ende des Jahres 1918. Tím posledním přebíškem do takové habsburské monarchie byl manifest císaře Karla. Der letzte Sargnagel der habsburgischen Monarchie war das Manifest des Kaisers Karl. Který stanovil, nebo který měl umožnit národům vlastně vytváření vlastních substátů. Wo festgelegt wurde, dass die Nationen die eigenen Substaaten bilden können. Ty se měly vytvářet v rámci monarchie. Die sollten im Rahmen der Monarchie geschaffen werden. Ale ostředivé tendence byly tak silné, že vlastně to bylo k roztrhání celého substátu. Aber die zentrifugalen Tendenzen waren so stark, dass es zum Zerfall der österreichischen Monarchie führte. Císař Karol přináší reaguje na ten silný vývoj národního sebeuvědomění. Kaiser Karl reagiert auf die starke Entwicklung zur nationalen Selbstverständnis hin. Který se má po válce projevit vytvořením národních států a novou mapu Evropy. Die dann nach dem Krieg eben als Schaffung von Nationalstaaten und von einer neuen Landkarte Europas sich äußern soll. V případě Jižní Moravy tak dochází ke střetu dvou přístupů. Im Falle Südmeeres kam es zum einem Aufeinandertreffen von zwei Zugangsweisen. Zatímco Češi preferují sebeurčení v rámci historických zemí. Während die Tschechen eine Selbstbestimmung im Rahmen der historischen Länder preferieren. Tak rakouští Němci chtějí sebeurčení v rámci reálné etnické mapy. Möchten die österreichischen Deutschen eine Selbstbestimmung im Rahmen der realen ethnischen Landkarte. Kvůli tomu nám vlastně vznikají dvě Znojemska. Daher deshalb entstehen praktisch zwei zweimal Regionen. Jedno české, jedno německé. Das eine tschechisch, die andere Region deutsch. A vlastně celý konec roku 1918 je ve znamení bojů právě o region. Und das ganze Ende des Jahres 1918 steht im Zeichen des Kampfes um die Region. Tady na mapě můžeme vidět území nárokované německým Rakouskem, to je označené tou červenou čárou. Hier sehen wir das Land, also das Territorium, das von Österreich beansprucht wurde. A ta čára hnědá vyjadřuje starozemskou hranici. Und die braune Linie ist die alte Landesgrenze. To znamená současně teda cíl Slováků. Das bedeutet das Ziel der Tschechoslowaken. Nahoře máme Bayernu mapu, která ukazuje zahrnutí Jižní Moravy, německé Jižní Moravy do Dolních Rakou. Oben sehen wir eine Landkarte, wo das deutsche Südmeer zu Niederösterreich fällt. Což se projevuje v jednom z návrhů na státní znak, na velký státní znak německého Rakouska. Was auch in einem der Entwürfe für das für Staatswappen des Deutsch-Österreichs niederschlägt. Už se tu budeme vlastně zaobírat problematikou Němců v českých zemích. Wir werden uns mit der Problematik der Deutschen in den böhmischen Ländern befassen. Ale ten erb nám odráží naopak situaci českých zemí v rámci Rakouska. Aber das Wappen spiegelt im Gegenteil die Situation der böhmischen Länder im Rahmen von Österreich. Když se budeme chtít podívat na jednotlivé heraldické části, tak je vidět, že vlastně spodní polovina erbu
je věnovaná územím z historických zemí Koruny České. Der Betrachtung des Wappens widmen, dann sehen wir, dass der untere Teil den historischen böhmischen Kronländern gewidmet ist. Máme tady provincii Deutschböhmen, která je vyznačená hnědou barvou. Da ist eine provincie Deutschböhmen, die mit braun markiert ist. Máme tady provincii Sudetenland, která je žlutá. Provincie Sudetenland, das ist gelb. Máme tady jazykové ostrůvky Olomouce, Brna a Jihlavy, která jsou zelenou barvou. Da sind die grünen Sprachinseln Olomouc, Jihlava und Brno. Ale Znojem tam nikde není. Aber Znojem ist da nirgends zu sehen. Je to z toho důvodu, že Znojmo se mělo stát součástí Dolních Rakous. Es ist deshalb, weil Znojmen Bestandteil von Niederösterreich werden sollte. A tudíž bylo považováno za integrální součást toho Rakouska, nikoliv za nějaký zisk nějaké externí provincie. Und daher wurde es als integraler Bestandteil von Österreich betrachtet und nicht als ein Erwerb von einer realen Provinz. Problém je v tom, že stejný pohled měli původně historickým hranicím i Češi, nebo Čechoslováci. Ein Problem ist, dass die gleiche Sicht der Dinge auch die Tschechoslowaken gehabt haben. A ti měli výhodu toho, že přináleželi k vítězným státům dohody. Und die hatten den Vorteil, dass sie zu den Siegerstaaten des Vertrags und Magdeburg-Vertrags gehörten. Ten boj v Jižní Moravu v listopadu a prosinci 1918 byl sveden i vlastně zbraněmi, ne pálnými, ale zásobováním. Ja, also der Kampf um Südmähren wurde jetzt nicht mit Schießwaffen geführt, sondern mit Versorgung. Protože přestože jsme v agrárním regionu, tak vlastně celý konec první světové války je denn obgleich wir in einer Agrarregion sind, dann ist das ganze Weltkriegsende eigentlich steht im Zeichen des Kollapses von Versorgung. Ta problematika zásobování a výživy obyvatelstva nám obzvlášť ve městě vnáší nový element. Die Problematik der Versorgung und Ernährung der Bevölkerung bringt uns ein neues Element in die Betrachtung. Který se třeba až tak moc neodrazil do toho včerejšího příspěvku o životě na venkově. Was der sich zum Beispiel nicht so stark gespiegelt hat in dem gestrigen Beitrag über das Leben auf dem Lande. V případě toho města to naší ještě jednu kartu. Im Falle der Stadt wird da noch eine Karte hochgetragen. A to je vedle dvou nacionalismů ještě socialismus. Und das ist neben der zwei Nationalismen noch ein Sozialismus. Ten boj o Jižní Moravu vzhledem k těm podmínkám příměří, která ale dopadl 16. prosince dobře pro Čechoslováky. Der Kampf um Südmähren im Rahmen der des Waffenstillstand ist gut ausgegangen am 16. Dezember gut ausgegangen zugunsten der Tschechoslowaken. A ti 16. prosince připojili město Znojmo s tím celé území Německé Jižní Moravy k vznikající republice. Am 16. Dezember wurde dann Znojmo mitsamt der ganzen umliegenden Region zur Tschechoslowakischen Republik angeschlossen. Protože jsem zmiňoval, že hlavními prostředky boje bylo hospodářství. Und wenngleich ich erwähnt habe, dass die Hauptkampfmittel ein wirtschaftlicher Natur gewesen sind, tak se následující měsíce budou vlastně odehrávat v režimu, který jedni budou vnímat jako osvobození. So werden sich die nächsten Monate in einem Regime abspielen, die einen als Befreiung wahrnehmen werden. Ale druzí jako okupaci. Und die anderen als eine Okkupation. Co se týče československého vojska na Jižní Moravě, tak zpočátku to byli vojáci z vnitrozemí. Was die tschechische Heeresmacht in Südmähren betrifft, dann waren es zuerst Soldaten aus dem Inland. Což ale vzhledem k problémům na Slovensku nebylo dlouhodobě udržitelné. Und das war im Anbetracht der Probleme in der Slowakei so langfristig nicht haltbar. Ještě do týdne po osvobození nebo po obsazení Znojma se proto formuje český pluk i ve Znojmě. No, eine Woche nach dem Anschluss von Znojm an die Tschechoslowakei wird ein tschechisches Regiment in Znojm geformt.
A je zajímavé, že přebírá to plukovní číslo 99. Und es ist interessant, dass es die Regimentsnummer 99 hat. Takže tady nemáme jenom dvě Znojemská. So haben wir nicht nur zwei Znojem-Regionen. A dokonce dva 99. pěší pluky. Sondern zwei 99er Infanterie-Regimenta. Což jako výrazně odráží tu schizofrenii, která tady v souvislosti s tím vytvářením nových poměrů byla. Und das spiegelt deutlich die Schizophrenie, die hier mit der Schaffung der neuen Verhältnisse aufgekommen ist. Hlavními úkoly bylo zabezpečení klidu a pořádku. Die Hauptaufgaben waren die Sicherung in Ruhe und Ordnung. Ne snad, že by se chystala nějaká rakouská invaze. Nicht deshalb, weil etwa eine österreichische Invasion erwartet wäre. Ale pořád je to ta problematika zásobování. Aber immer war die Versorgungsproblematik da. Která se projevovala tím, že ty Homoravané, kteří cítili solidaritu s německým Rakouskem. Das Risiko daran spiegelte, dass die Südmeere, die eine Solidarität mit dem deutschen Österreich empfanden, pašovali potraviny za hranici. Haben Lebensmittel also über die Grenze geschmuggelt. Což bylo z československého pohledu obrovský problém. Was von tschechoslowakischer Sicht wieder ein Riesenproblem gewesen ist. Protože vlastně kolabovalo zásobování v ostatních regionech těch nezemědělských, to znamená na horách nebo průmyslových centrech. Weil da die Versorgung in anderen Regionen, also in den Nicht-Agraren, das heißt Industriezentren und so weiter, kolabovalo. Kromě vlastních vojáků, kteří se tedy sformují někdy v prosinci a v lednu, tak sem přichází i tzv. Československá domobrana. Der Soldaten, die sich da im Dezember formen, kommt auch noch die sogenannte tschechoslowakische Landwehr hierher. Což byli vojáci, kteří byli po příměří prošli příslušníci československého státu propuštění ze zajateckých táborů. Und das waren Soldaten, die als tschechoslowakische Soldaten aus den Gefangenenlagern nach der Kapitulation entlassen worden sind. A tohle je jeden z prvních výraznějších plínů hned na začátku Und das ist eine der ersten also reingetriebener Keile in der Geschichte der ersten Republik. Na německé straně posiloval ten pocit okupace. Wodurch auf der deutschen Seite das Gefühl der Okkupation verstärkt worden ist. A to především proto, že němečtí vojáci zůstali v těch zajateckých táborech až do podepsání mírové smlouvy. Und vor allem, weil die, deshalb, weil die deutschen Soldaten in den Gefangenenlagern geblieben sind bis zur Unterschreibung des Friedensvertrags. Takže z jejich pohledu to skutečně posiloval ten pocit, že ta nová státní moc je cizí. So war bei ihnen das Gefühl präsent, dass die neue Staatsmacht eine Fremde ist. Samozřejmě ta československá státní myšlenka, která se tu prostřednictvím právě toho vojska velmi silně prosazovala, nebyla úplně komplikovaná kvůli těm stavům. Natürlich war der tschechoslowakische Staatsgedanke, der sich da mit Hilfe des Heeres sehr stark durchsetzte, nicht ganz unkompliziert, gerade in Bezug auf diese Beziehungen. A dochází k četným incidentům, a to jak s vojenským zabavováním majetku, tak i fyzickým insultacím. Und es gibt kommt zu verschiedenen Incidenten erstmal zur Beschlagnahme des Besitzes und auch zu physischen Insultationen. O tom máme spoustu svědectví v německé psané literatuře. Wir haben eine Menge von Zeugnissen in der deutsch geschriebenen Literatur. Což se ale dá předpokládat vzhledem k tomu, že celá ta válečná epocha víceméně vyšpičkovala fungování propagandy. Was man aber auch voraussetzen konnte, weil die ganze Kriegsepoche eigentlich durch eine Zuspitzung der Propaganda charakterisiert ist. Přesto si tohle můžeme dovolit tvrdit s jistotou. Dennoch können wir dies uns erlauben mit Sicherheit zu behaupten. Protože o tom máme svědectví i v české literatuře. Da es Zeugnisse auch in der tschechischen Literatur gibt. V okamžiku, kdy českoslovenští důstojníci vzpomínají na to, že bezdomně fackovali i ženy. Und da, wo sich tschechische Offiziere daran erinnern, dass sie ins Namen sogar Frauen geohrfeigt haben. Tak tím pádem je pravděpodobné, že to nebude jenom nějaký výmysl nebo jenom nějaké falešné nařčení. So zeigt sich, dass das kein Satz nicht ausgedacht und dass es auch nicht eine falsche Entschuldigung ist. Ta rola armády byla skutečně
vnímaná velmi výrazně, obzvlášť i ve vztahu k tomu, že předtím tady mělo Německé a Rakousko svoji armádu. Die Rolle der Armee wurde sehr prägnant und markant wahrgenommen, auch in Anbetracht der Tatsache, dass früher Österreich hier seine Heer gehabt hat. Ty konflikty s československými vojáky gradují na přelomu roku 1918 a 19. Die Konflikte mit den tschechischen Soldaten spitzen sich zu an der Jahreswende 1918-19. S případem Ivana Schmidta. Mit dem Fall Ivan Schmidt. Ivan Schmidt byl bývalý voják německo-rakouského v Oxféru. Ivan Schmidt war ein ehemaliger Soldat der deutsch-österreichischen Volkswehr. Který byl zabit v Berbačce s československými vojáky. Ja, in einem Handgemenge einer Rauferei mit tschechoslowakischen Soldaten getötet worden ist. I přestože následné vyšetřování ukázalo, že tu smrtelnou ránu nezpůsobil československý voják, ale jiný Němec. Trotzdem, dass die nachfolgende Ermittlungen nachgewiesen haben, dass der Todesschlag, also Todesstoß eben nicht ein tschechoslowakischer Soldat, sondern ein anderer Deutscher versetzt hat. Tak samozřejmě ta německá část populace ho vnímala jako mučedníka a měla najednou symbol, za kterým se mohla sjednotit. So nahm ihn die deutsche Opposition als einen Märtyrer wahr und hatte auf einmal ein Symbol, das es eigentlich dann verwenden konnte. Da vorne und dahinter. Československá armáda většinou nebyla ve městě, ale spíše na venkově. Die tschechoslowakische Armee war nicht in der Stadt meistens, sondern meistens am Lande. Kde prosazovala ten nový státní režim, tu novou státní myšlenku prostřednictvím změn ve vedení obcí. Wo sie den tschechoslowakischen Staatsgedanken auf dem Wege der Veränderungen in den Gemeindeleitungen durchzusetzen bestrebt war. To probíhalo zpravidla tak, že členové Národního výboru vyjeli na venkov, kde nechali svolat mimořádnou schůzi obecního zastupitelstva. Das verlief meistens so, dass die Mitglieder des sogenannten Nationalkomitees aufs Land gekommen sind, wo sie da eine außerordentliche Gemeindesitzung einberufen ließen. Právě za doprovodu armády všem ohrozili vlastizradu. Und da haben sie also von der Armee begleitet allen mit einer Ahndung für Hochverrat. Ale pak nastavili vlídnou tvář. Und dann haben sie ein freundliches Gesicht gezeigt. Jmenovali předem vybraného vládního komisaře. Und ernannten einen zuvor schon vorbereiteten Regierungskommissar. A chtěli po místních, ať si zvolí novou správní komisi. Und wollten von den dortigen Bewohnern, dass sie eine neue Verwaltungskommission wählen. Během toho zpravidla ti přítomní vojáci stočovali československou vlajku na budově úřadu a školy. Also während dieser Handlungen hissten dann schon die tschechoslowakischen Soldaten eine tschechoslowakische Fahne an allen Amtsgebäuden und Schulen. Ty školy byly velmi výrazným prostředkem toho národnostního boje. Die Schulen waren ein sehr wichtiges Mittel des nationalen Kampfes. Včera kolega Berci. So wie gestern schon der Kollege Berci gesagt hat. V případě města Znojma se to projevuje tím, že krátce po převratu už 180 dětí vstupuje, českých dětí vstupuje do českých škol. Im Znojm zeigt es sich so, dass kurz nach der Wende kommen schon 180 tschechische Kinder in tschechische Schulen. A ten boj o děti se vlastně stává jedním z argumentačních důkazů toho, že Znojemsko patří Čechům. Und der Kampf um Kinder wird zum einem der Argumentationsbeweise dafür, dass die Znojma region den Čechům gehört. Kteří se jenom vlastně chovali německy z toho důvodu, že z toho měli mít nějaké výhody. Die sich nur deshalb wie Deutsche benommen haben, also Deutsch benommen haben, weil sie davon gewisse Vorteile haben. Je potřeba říct, že do značné míry to probíhalo přesně opačně právě po roce 1918. Es ist zu sehen, sagen, dass es ganz umgekehrt verlaufen ist, gerade nach dem Jahre 1918. A mezi těmi výhodami byly třeba zvýšené příděly mléka. Und unter diesen Vorteilen sie waren zum Beispiel auch größere Milchzuteilungen gewesen.
Po obsazení Znojma československou armádou ten trend pokračuje a ještě graduje. Nach der Besetzung von Znojma československou armádou setzt sich dieser Trend fort und spitzt sich noch zu. Takže v lednu 1919 chce do českých škol chodit místo 512 dětí. Also im Januar 1919 wollen statt 200 500 Kinder in die tschechischen Schulen gehen. Čechoslováci se rozčilují, že mají 70 dětí v třídě a že to není možné. Čechoslovák regt sich auf, dass sie 70 Kinder in einer Klasse haben und dass dies nicht möglich ist. Zatímco Němci mají 30. Während die Deutschen nur 30 haben. Tím završením té nové fasády z Německa. Durch diese Vollendung der neuen Fassade von Znojma Region wurde der Anschluss der obigen Dörfer Hradiště, Loki und Mansberg. Wodurch die Stadt zu der tschechoslowakischen Stütze im Südmeer werden sollte. Je zvláštní, že to připojení těch vesnic má opačnou motivaci než třeba v případě Brna nebo Olomouce. Es ist sonderbar, dass der Anschluss der Dörfer eine andere Motivation hat als im Falle von Brno oder Olomouc. Kde se připojovaly české obce, které měly zvýšit to procento Čechů ve městě. Wo die tschechischen Dörfer deshalb angeschlossen worden sind, weil sie die Zahl oder den Prozentsatz der Tschechen in der Stadt erhöhen sollten. Zatímco tady se připojovaly německé obce k městu. Während hier deutsche Dörfer an die Stadt angeschlossen wurden. Und z toho důvodu, že to město se stalo vlastně nástrojem prosazování tschechoslowakismu tady v regionu. Und zwar aus dem Grunde, weil die Stadt zum Instrument der Durchsetzung des Tschechoslowakismus in der hiesigen Region wurde. Und wir werden uns noch im Verlauf meines Vortrags die Ergebnisse der Volkszählung ansehen, wo sich das sehr deutlich spiegelt. Abych nemluvil jenom o československém úhlu pohledu, tak je potřeba zmínit, jak tu novou situaci reagovala německá strana. Damit ich nicht nur vom tschechischen Sichtwinkel spreche, da sollte ich noch erwähnen, wie auf diese Situation die deutsche Seite reagiert hatte. Po obsazení Znojma Čechoslováky stavuje do nedalekého domu rakouského Recu. Nach der Besatzung der von Znojma durch Čechoslowakei und Soldaten zieht sich die Österreichischen dann in die und das unweite Rec. Problém je v tom, že vzhledem k tomu, že nevládá žádné území, tak nemá žádnou reálnou agendu. Das Problem, dass es kein reales Territorium beherrscht, hat es auch keine reale Agenda. I role se tím mění vlastně jenom na jakýsi propagační orgán. Die Rolle mutiert eigentlich nur zu einem gewissen propagandistischen Organ. Který má podpořit snahy německého Rakouska na mírové konferenci. Dass die Bestrebungen des Deutsch-Österreichs in der Friedenskonferenz unterstützt soll. Snaha sjednocovat jihomoravské Němce v zahraničí se neukázala jako průchozí. Das Bestreben, die südmährischen Deutschen im Ausland zu vereinigen, zeigte sich nicht als gangbar. Už v letnu 1919 byl uspořádán v Recu krajský sněm. Schon im Januar 1919 wurde im Rec ein Landtag veranstaltet. Který ale dopadl značně rozpačitě. Wo sehr verlegen ausgegangen ist. Protože ani starosta města Heinrich Homa, ani představitelé kraje Německá Jižní Morava tam nedorazili. Da weder der Heinrich Homa, der Bürgermeister dorthin gekommen sind, noch die Repräsentanten der südmährischen Deutschen von anderswo, die sind nicht angekommen. Na druhou stranu tam přijelo více než polovina starostů německých obcí Jižní Moravy. Andererseits kam da also fast die Hälfte, mehr als Hälfte der Bürgermeister aus den Dörfern Südmeerens. Což nám dokládá, že to skutečně byla nějaká nespokojenost a souhlas. Was uns zeigt, dass da eine Unzufriedenheit gewesen ist. A touha potom spojení s tím státem, který se najednou cizím přičiněním ocitl za hranicí. Und eine Sehnsucht nach der Vereinigung mit jenem Staat, der jetzt durch die fremden Mächte immer halt zum jenseits der Grenze gewesen ist.
Výstupem z tohoto sněmu byla listina, která měla směřovat ke státům dohody. Das Ergebnis dieses Landtags, Reichslandtags war eine Deklaration, die an die Staaten des Vertrags gerichtet wurde. A to se mělo stát vlastně tím novým místem toho sporu Jižní Moravu. Und das sollte eine neue Stelle in der im Streit um Südmeer sein. To znamená, že ta jihomoravská otázka se přesouvá na půdu mírové konference. Das heißt, dass die mährische Frage auf den Boden der Friedenskonferenz kommt. Představitelé německé Jižní Moravy, Oskar Teufel a Hieronymus Odofrady, se snažili nějak podpořit své požadavky misí ve Švýcarsku. Die Repräsentanten Südmeers haben versucht, durch eine Mission in der Schweiz ihren Forderungen Gewicht zu verleihen. Ale ve skutečných mírových jednání se účastnil pouze hrabě Odofrady. Aber nur der Graf Odofrady hat dann tatsächlich an den Friedensverhandlungen teilgenommen. Problém byl v tom, že zatímco německo-rakouská delegace si představovala, že bude probíhat vyjednávání. Also das Problem war, dass während sich die deutsch-österreichische Abordnung vorstellte, dass es jetzt eine Verhandlung gibt, tak ten mír už byl dopředu připraven na základě požadavků vítězů. So war der Frieden aber schon vorbereitet aufgrund der Forderungen der Siegermächte. Což tedy byli Čechoslováci a znamená to připojení Jihu Moravy k Československému státu. Was in diesem Falle dann die Tschechoslowaken waren und das bedeutete auch den Anschluss Zerzneimer Region und des Südmeers an die Tschechoslowakei. To stanovisko na konferenci znělo, že jihomoravští Němci jsou pouze rodnárodní Češi. Der Standpunkt der Konferenz hieß, dass die südmährischen Deutschen nur die der Nation abtrünnig gewordenen Tschechen sind. Tohle byl víceméně pohled na regionální dějiny z Brna nebo Prahy a z Vídně. Das war eine Sicht der Regionalgeschichte aus Prag, Brünn oder Wien. Který se teda přešel v Paříži. Diese Frage löst man dann in Paris. Ale teď bychom se soustředili na přímo vývoj vnitř regionu. Und wir werden uns jetzt aber auf die Entwicklung im Inneren der Region konzentrieren. Jak už jsem zmiňoval, tak v prosinci 1918 obsadili Čechoslováci Znojmo. Wie ich erwähnt habe, wurde Znojmo im Dezember 1918 von den Čechoslováken besetzt. Což tady na české straně bylo vnímáno jako obrovské vítězství. Und das wurde auf der tschechischen Seite als einen riesen Sieg wahrgenommen. A bylo potřeba se nějak vypořádat se starými symboly. Und man musste sich irgendwie mit den alten Symbolen auseinandersetzen. Proto byla socha Josefa II. V Schalburte pomazána vlátem. Daher wurde die Statue von Josef II. In Schalldorf mit Schlamm beschmutzt. Ale když byly nainstalovány nové tabulky s českými názvy ulic. Und als man dann neue Straßenschilder mit tschechischen Namen installierte. Tak byly prozměny pomazány vlátem právě ty tabulky. So hat man dann wieder diese Schilder mit dem Schlamm beschmutzt. Ten konflikt, který vlastně dál pokračoval. Das zeigt diesen Konflikt, den man auch weiter geschwört hat. Co se týče zimy 1919, prvních měsíců roku 1919, tak tady pořád obrovsky přetrvává ta silné nacionální vnímání. Also was den Anfang des Jahres 1919 betrifft, da besteht immer noch diese sehr starke nationale Sicht. Na české straně je to euforie vítězství a ze vzniku vlastního státu. Auf der tschechischen Seite eine Euphorie aus dem Sieg und aus der Entstehung des eigenen Staates. Na německé je to zápal pro připojení se k tomu státu německo-rakouskému, protože mírová konference ještě pořád nerozhodla. Und auf der deutschen eben Eifer im Bestreben nach dem Anschluss dieser Region zum Österreich, weil die Friedenskonferenz in diesem Moment noch nicht zu Ende ist. Já jsem v úvodu zmiňoval, že v případě města vstupuje do dvou nacionalismu ještě socialismus. Wie ich schon erwähnt habe, im Falle der Stadt kommt zu diesen beiden Nationalismus auch noch der Sozialismus hinzu. A to se tady velmi výrazně projeví v tom, že vlastně obě dvě ty národní hnutí směřují k
sociální demokracii. Und das zeigt sich sehr stark darin, dass diese beiden Nationalbewegungen in Richtung Sozialdemokratie gehen. Ta sociální demokracie totiž stála za svržením Rakousko-Uherska. Die Sozialdemokratie stand nämlich hinter dem Zerfall der Abschaffung von Österreich-Ungarn. A díky tomu tady lze velmi výrazně vidět to propojení nacionalismu s tím socialismem. Und daher kann man sehr gut und deutlich die Verbindung von Nationalismus und Sozialismus wahrnehmen. Což ale není úplně unikátní záležitost, protože třeba vlastně Maďarská republika rád vzniká sice s tím socialistickým nátěrem, ale ve finále jde o prosazení nacionální myšlenky. Das ist nicht vereinzelt, weil zum Beispiel die Ungarische Räterepublik entstand auch mit diesen sozialistischen Beweggründen, aber es ging im Prinzip die Durchsetzung des nationalen Gedankens. V průběhu jara 1919 dochází ale k rozstříštění tady té národní jednoty, která se koncentruje okolo těch sociálních demokracií. Im Frühling 1919 kommt es zur Zersplitterung dieser Einheit, Nationaleinheit. Protože v Československu měly být vypsány komunální volby. Weil man in der Tschechoslowakei die Gemeindewahlen ausschreiben sollte. Na Slovensku, ale z obav toho, že by ty volby dopadly německým vítězstvím psány nebyly. Insgeheim aber wurden die Wahlen nicht ausgeschrieben, und zwar wegen der Befürchtung, dass das zugunsten der Deutschen ausgehen würde. Což vede k prohloubení příkopu vlastně mezi oběma národy. Und das führt dann zur Vertiefung der Gräben zwischen beiden, der Abgründe zwischen den beiden Nationen. Dochází i k vnitřnímu štěpení uvnitř těch národů. Es kommt auch zur inneren Zerspaltung innerhalb der Nationen. Na české straně se vymezují třeba katolíci proti sociální demokracii. Auf der tschechoslowakischen Seite stellen sich die Katholiken gegen die Sozialdemokratie. A to samé se v průběhu léta děje i na straně německé. Und dasselbe im Verlauf des Sommers passiert dann auch auf der deutschen Seite. Tady vidět, jak vlastně do toho života ve městě vstupuje agrární cyklus. Hier sieht man ganz genau, wie in das Stadtleben der Agrarzyklus hineintritt. Protože zatímco v zimě byli všichni, většina lidí socialisty. Während im Winter die meisten Leute Sozialisten waren. Tak v létě, když se zlepšuje zásobování, tak už se etablují měšťanské strany. So im Sommer, sobald dann die Versorgung besser wird, dann etablieren sich auch die bürgerlichen Parteien. Zajímavé, do toho konfliktu národních identit vstupuje otázka občanského patriotismu. In diesem Konflikt, zu diesem Konflikt kommt auch noch die Frage des Landespatriotismus dazu. Jihomoravští Češi o sobě najednou tvrdí, že jsou českými Moravany. Wo die südmährischen Tschechen auf einmal von sich behaupten, dass die tschechische Mährer sind. A to v souladu vlastně s reformami, se správními reformami Československa. Was eigentlich übereinkommt mit den Verwaltungsreformen innerhalb der Tschechoslowakei. Tohle vnitřního konfliktu si všimají i jihomoravští Němci. Diesen inneren Konflikt bemerken dann die südmährischen Deutschen. A dokonce ho dokážou používat ve svůj prospěch. Und sie können es sogar zu ihrem Gunsten verwenden. Například problematice jmenování úředníků preferují, respektive ty svoje kandidáty vyzdvihují tím, že jsou Moravani, nikoliv Češi z Čech. Zum Beispiel bei der Ernennung ihrer Kandidaten für die Wahlen betonen dann auch die Deutschen, dass das mehrere sind und nicht Tschechen aus Böhmen. Tenhle vztah k zemi pramení z agrárního charakteru oblasti. Diese Beziehung zum Land ergibt sich aus dem agrarischen Charakter der Region. A současně to vysvětluje, že teda to přetrání těch starých hranic vlastně usazovali převážně sociální demokraté. Und es zeigt auch, dass diese Änderung der Grenzen, also die Abschaffung der alten Grenze, vor allem von den Sozialdemokraten durchgesetzt worden ist. Takže tady máme už nejenom
ten řez národnostní, ale už je tady řez, dejme tomu, profesní nebo stavovský. So ist hier nicht nur ein Schnitt im Hinblick auf die Nation, sondern auch noch auf den Stand, auf die soziale Stellung. Na přelomu let 1919 a 1920 in der Jahreswende 1920 jsme zase v zimě, takže se zase zhoršuje zásobovací otázka. Da haben wir wieder einen Winter und die Versorgung verschlechtert sich wieder. A z Jižní Moravy se vyváží potraviny směrem vlastně do průmyslových center Československé republiky. Und Lebensmittel von Südmähren kommen in die Industriezentren der Tschechoslowakischen Republik? Tady je zajímavé, že se vlastně ta solidarita, která by se pravděpodobně očekávala, nedostaví. Hier ist interessant, dass die Solidarität, die man da erwarten würde, nicht zustande kommt. A Slováci odmítají odvážet potraviny stejně, jako odmítali na konci první světové války. Und die Znajmer lehnen es ab, ihre Lebensmittel rauszuführen, genauso wie sie es am Ende des Ersten Weltkrieges abgelehnt hatten. Tahle nouze byla dokonce ke zblížení českých a německých sedláků. Diese Not führte sogar dazu, dass sich die tschechischen und die deutschen Bauern näher gekommen sind. Respektive přesněji řečeno jejich politických zástupců. Das heißt, ihre politischen Vertreter kamen sich näher. Třeba v únoru 1920 rozhodně agrární demonstrace. Im Februar 1920 gab es in Znaim eine agrare Demonstration. Němci vyšli z německého domu nikoli před hejtmanství. So sind die Deutschen aus dem deutschen Haus nicht vor den Hauptmann Sitz gekommen. Ale přes německou besedu, kde se spojili s Čechy a před hejtmanství pokračovali společně. Sondern vor die Znajmer Beseda, wo sie sich mit den Tschechen verbunden haben und vor dort sind sie gemeinsam zum Hauptmann gegangen. Po vyjednávání s hejtmanem, když ta demonstrace byla u svého konce, tak se naopak Češi doprovodili Němce k německému domu. Nach dem Ende dieser Demonstration beim Hauptmann haben dann wieder die Tschechen die Deutschen bis zum deutschen Haus begleitet. To ukazuje, že ten národnostní problém nebo ta národnostní otázka není věc, která by byla nesmírně oddělená. Das zeigt, dass eigentlich die nationale Frage keine Sache ist, die jetzt unversöhnlich wäre und unversöhnlich getrennt. Ale bez sporu pro každodennost a sebepojetí těch lidí byla neskutečně důležitá. Aber sie war für den Alltag und für das Selbstverständnis der Selbstverständnis der Menschen wichtig. Protože v Polensku idylku a kooperace znovu nabourají volby, které budou tu společnost rozdělovat s tím tou národní optikou. Denn diese Kooperationsidylle wird dann wieder zerstört durch die nächsten Wahlen, die das wieder zerstört werden durch die nationale Optik. V dubnu 1920 to byla série tří voleb do náradnici, do Národního shromáždění, do parlamentu a do senátu. 1920 waren es drei Wahlgänge, Rathaus, Parlament und Senat. A všechny ty tři volby se projevovaly vlastně národnostním oddělením. Und für alle drei ist die nationale Trennung kennzeichnend. A mimo socialistů i sjednocení. Und außer Sozialisten auch durch Vereinigung. V případě těch komunálních voleb, tak vlastně dochází ke sjednocení českých i německých stran, kromě sociální demokracie. In den Kommunalwahlen kommt es zur Vereinigung der tschechischen und deutschen Parteien mit Ausnahme der Sozialdemokratie. Protože ještě pořád není úplně jasné, kdo se může stát vítězem těch voleb. Denn es ist immer noch nicht klar, wer der Wahlsieger werden kann und soll. A ta národnostní karta je tak silná, že znovu dokáže přebít ty témata, jestli někdo agrárník nebo lidové. Und die nationale Karte ist wieder so stark, dass sie die Themen zurückhaut, ob das jemand jetzt Agrarpartei ist oder ein Volksparteiangehöriger. To se děje jak na německé, tak na české straně. Und das passiert sowohl auf der tschechischen als auch auf der deutschen Seite. To, že současníci uvědomovali důležitost toho boje o město, den damaligen Zeitgenossen wurde die Wichtigkeit des Kampfes um die Stadt bewusst. Dokládají i četné přehmaty
tom volebním klání. Und das zeigen auch zahlreiche Übergriffe im Wahlkampf. Na německé straně třeba docházelo k reklamování občanů z voličských seznamů. Auf der deutschen Seite kam es zum Reklamieren der Bürger aus den Wählerlisten. To znamená, že Češi potom museli docházet na úřad a dokládat svoji totožnost. Das heißt, dass die Tschechen dann zum Amt kommen mussten und dort ihre Identität beweisen. Na druhou stranu ani Češi nebyli úplně svatí. Andererseits waren auch die Tschechen nicht ganz heilig. A pro vlastně prosazení toho vítězství zapojují do voleb i vojenskou posádku. Und sie nehmen dann zum Wahl auch die Heerskontingent dazu, um die Wahlergebnisse zu verbessern. A je potřeba zdůraznit, že ti vojáci pocházeli ze Slovenska. Und man muss sagen, dass diese Soldaten aus der Slowakei gekommen sind. To znamená, že jejich přehled o tom komunálním dění asi nebyl úplně nejkvalifikovanější. Das heißt, dass ihr Überblick über das Kommunalgeschehen nicht der qualifizierteste war. Dalo by se předpokládat, že Slováci budou hlasovat s Čechy? Man hätte voraussetzen sollen und können, dass die Tschechen Slowaken mit den Tschechen stimmen werden. Ale ta agitace u armády proběhla ze strany sociální demokracie. Aber die Agitation bei der Armee hatte die Sozialdemokratie besorgt. Líder Československé sociální demokracie Josef Mareš těm vojákům slíbil, že v volbách tak zruší armádu. Der Leader der Sozialdemokraten Mareš hat den Tschechen versprochen, dass die Armee aufgelöst wird. Což u většiny z těch vojáků zarezonovalo a... Že zruší, no. Ja, dass er die Armee auflässt, was bei den meisten Soldaten auf günstiges Echo. A díky tomu Československá sociální demokracie těch volbách vítězí. Und dadurch hat dann auch die tschechoslowakische Sozialdemokratie einen Wahlsieg errungen. To znamená, že tady se nám ukazuje, že ta problematika Čechů a Němců není pouze tu záležitostí nacionální. Also es zeigt sich, dass die Problematik Tschechen und Deutsche nicht nur eine nationale Angelegenheit ist. Ale minimálně v těch počátečních letech, stejně jako potom v těch posledních, tam velmi výrazně vstupuje to sociální rovina. Aber zumindest in den ersten Jahren und auch in den letzten kommt da ein sehr starker sozialer Aspekt dazu. Also nicht nur national. Tady máme tabulky, které ukazují volební výsledky. Die Tabellen zeigen die Wahlergebnisse. A sčítání roku 1921. Und die Volkszählung aus dem Jahre 1921. Co se týče toho vítězství sociálních demokratů, tak skutečně měli nadpoloviční většinu českých hlasů. Der Sieg der Sozialdemokratie war so, dass da wirklich eine mehr als überhälfte Mehrheit der tschechischen Stimmen war. I přesto, že se ty ostatní strany spojily. Trotzdem, dass sich die anderen Parteien verbündet haben. Na německé straně je to naopak, tam ta národní myšlenka byla silnější než myšlenka socialistická. Auf der deutschen Seite ist es da umgekehrt, da war der nationale Gedanke stärker als der sozialistische. Když se ale podíváme na výsledky sčítání lidu, wenn wir aber uns die Volkszählungsergebnisse ansehen, tak tady asi nejvíc zaujíme to vlastně provození té národnostní skladby. Am interessantesten ist diese Kreuzung der Nationalzusammensetzung. Zatímco Čechů je čtyřikrát tolik. Während es viermal so viele Tschechen gibt. Tak Němci je polovina. Also es gibt eine Hälfte Deutsche. A do toho se velmi výrazně do té nacionální skladby, národnostní skladby, etnické skladby se odráží to, že Znojmo mělo být tím novým pilířem Československé republiky na Jižní Moravě. Und da spiegelt sich sehr die Tatsache, dass Znojmo der Pfeiler der tschechoslowakischen Politik in Südmähren werden sollte. To znamená, že po roce 1918 do něj proudí řada úředníků, pošťáků, železničářů. Dass nach dem Jahre 1918 sehr viele Staatsbeamte, Eisenbahner, Postleute, Beamte nach Znojmo kommen. Což vlastně připomíná ten migrační proces, o kterém z ekonomických důvodů včera mluvil kolega Berci. Und das erinnert an diesen Migrationsprozess aus ökonomischen Gründen, von dem gestern der Kollege Berci sprach.
ten příliv Čechů by ale sám sobě nespůsobil vlastně ten propad na německé straně. Der Zustrom der Tschechen würde eigentlich nicht diesen Eindruck auf der deutschen Seite verursachen. A je potřeba říct, že se do toho sčítání promítá i právě ta změna těch sčítacích mechanismů, o které už se tu včera hovořilo. Man muss sagen, dass sich auch in dieser Volkszählung projiziert sich auch die Veränderung in den Volkszählungsmechanismen, die hier gestern auch schon besprochen worden ist. To, že ty výsledky ve městě nejsou reprezentativní, nám ukazuje výsledek sčítání na venkově. Dass diese Ergebnisse in der Stadt nicht repräsentativ sind, das zeigen uns die Ergebnisse der Volkszählung auf dem Lande. Kde sice také dochází posílení podílu českého obyvatelstva a poklesu německého. Wo die tschechische Bevölkerung zwar auch gestärkt wird, während die deutsche sinkt. Aber wir sehen, dass es nur um 1% geht. To znamená, že ta změna nebo nástup nového režimu rozhodně neznamenal nějakou drastickou změnu, co se týče té národní populace. Das heißt, dass dieser neue, dass das neue Regime keine drastische Veränderung bedeutet, was die Populationszusammensetzung betrifft. Skoro by se chtělo říct, že se jedná o změnu elit. Man würde nur eher sagen wollen, dass es sich um einen Wandel in den Eliten handelt. Abych dokončil ty volby, protože se nebudeme zaobírat jenom Znojmem, ale i venkovem. Damit ich diese Wahlproblematik zu Ende bringe, war, da wir uns nicht nur mit Znojmem, sondern auch mit dem Land befassen werden. Tak jsem tady připravil tabulku výsledků voleb do Národního shromáždění, nebo do obou komor Národního shromáždění. Also das sind hier die Ergebnisse der Wahlen in die beiden Kammern der Nationalversammlung, Parlament und Senat. A tady vidíte, že ta pozice československých sociálních demokratů nebyla ani zdaleka tak silná, jako se mohlo ve městě zdát. Und da sieht man, dass die Position der Sozialisten bei weitem nicht so stark war, wie es in der Stadt scheinen konnte. Co se týče těch voleb, které byly o týden později, was jene Wahlen betrifft, die eine Woche später stattfanden. Tak tam už vzhledem k tomu, že vlastně Josef Mareš nedodržel ani nemohl dodržet ten slib toho, že rozpustí armádu. So schon aufgrund dessen, dass Josef Mareš sein Versprechen, dass die Armee auflösen würde, nicht einhalten konnte. Tak těch parlamentních voleb se neúčastnili ti vojáci. So haben die Soldaten sich nicht an den Parlamentwahlen beteiligt. A tady vidíme, že ten rozdíl mezi těmi vítěznými stranami těch jednotlivých táborů je skutečně minimální. Und da sehen wir, dass der Unterschied zwischen den Siegerparteien der verschiedenen Lager wirklich minimal ist. Přesto pořád československá sociální demokracie má velmi výraznou převahu. Trotzdem gibt es dann deutlichen Übergewicht von Sozialdemokratie. A může to z části souviset i s tím, že se vlastně jedná prosazování toho nového státu tady v regionu. Und das kann auch damit zusammenhängen, da es die Durchsetzung des neuen Staats in der hiesigen Region geht. Protože v čele československé vlády byl od těch obecních voleb do 1919 sociálně demokratický minister předseda. Da an der Spitze der Regierung seit der Wahl 1919 ein sozialdemokratischer Premierminister gewesen ist. Na německé straně je to přesně opačně. Auf der deutschen Seite ist es genau umgekehrt. A ty sympatie k sociální demokracii opadly z části i z toho důvodu, že se právě rakouským sociálním demokratům nepodařilo prosadit to připojení k německému Rakousku. Und die Sympathien gegenüber der sozialen Demokratie sind auch deshalb gesunken, weil es den österreichischen Sozialdemokraten nicht gelang, die an den Anschluss von der Weimarer Region an Österreich. Takže se tady ve země ozývají hlasy, že právě Rudí, Renner a spol. Nás zradili. So sie werden Stimmen laut, dass die Roten, Renner und Co. haben uns verraten. Když se ale podíváme na venkov, tak tam se ta sociální demokracie nějak výrazněji nepromítá. Also auf dem Lande ist die Sozialdemokratie nicht so sehr zu Zuge gekommen. Tady máme pořád ty stavovské zájmy. Da gibt es immer wieder die sozialstände Interessen, von denen wir da gesprochen haben. Poslední strojístku voleb byly volby do Senátu. Die letzte Wahl von den drei Wahlen waren die Senatwahlen.
A tady vidíme, že se dokonce v nich podařilo Němcům zvítězit. Und da haben die Deutschen sogar gesiegt. A je to způsobené tím, že tam byla vyšší věková hranice. Und es kam auch dadurch, dass es da eine höhere Altersgrenze gegeben hat. A lze předpokládat, že velká část těch nových osob, které se vlastně měly stát oporou toho československého státu, tak byla mladších. Und man kann annehmen, dass da ein beträchtlicher Teil der Personen, die zur Stütze der tschechoslowakischen Staates werden sollten, jünger waren. Takže zatímco v obecních volbách bylo přes 7,5 tisíce Čechů, tak tady vidíme, že jsou necelé 4. So, dass in den Gemeinden waren 7,5 tisíce Čechů, also sie sind das, hier sind das nicht ganze 4. Zatímco na německé straně to vlastně odpovídá věkové skladbě populace. Während das auf der deutschen Seite nur der Alterszusammensetzung der Population entspricht. Tyhle volby znamenaly ukončení toho transformačního procesu. Diese Wahlen bedeuteten die Beendigung des Transformationsprozesses. 1. května 1920 se rozpouští Národní výbor, co byl hlavní revoluční orgán. Am 1. Mai 1920 wird das Nationalkomitee als das Hauptorgan der Revolution aufgelöst. A na konci června se schází ustavující zastupitelstvo. Und am Ende Juni trifft eine konstituierende Vertretung zusammen. Kde všichni přísahají věrnost Československé republice. Wo alle der Tschechoslowakischen Republik Treue schwören. Soužití těch národů odráží i volba starosty. Die das Zusammenleben beider Nationen zeigt auch die Bürgermeisterwahl. O to se měli postarat nově zvolení zastupitelé. Das sollten die neu gewählten Vertreter besorgen. A řízením zasedání byl pověřen Johann Muck, což byl Němec, ale bylo to kvůli tomu, že byl nejstarší z přítomných. Die Leitung der Sitzung hatte Johann Muck, was ein Deutscher ist, aber das war dadurch, dass er der Älteste war. Ve volbě starosty proběhla taková gentlemanská dohoda. In der Wahl des Bürgermeisters kam es zu einem gentleman agreement. Němci se rozhodli nekandidovat na post starosty výměnou toho, že budou mít post prvního náměstka. Also die Deutschen haben sich entschlossen, nicht für das Bürgermeisteramt zu kandidieren, im Tausch dafür, dass sie den ersten Bürgermeistervertreter stellen werden. Tak se stává prvním českým starostou Josef Mareš. So wurde der erste tschechische Bürgermeister Josef Mareš. A jeho pravou rukou Franz Fritz. Und Franz Fritz wird dann seine rechte Hand. Poté, co tohle rozhodnutí potvrdilo ministerstvo vnitra. Nachdem dieser Beschluss vom Innenministerium bestätigt worden ist. Tak je odvolán vládní komisař Michalica. Wurde der Regierungskommissar Michalica abgerufen. A celý region vlastně vstupuje už do té nové éry první republiky. Und das ganze, die ganze Region tritt in eine neue Ära der ersten Republik. Já nevím, kolik máte ještě času a energie. Ich weiß nicht, wie viel Zeit und Energie Sie noch haben. To, že ten převrat nebyl úplně jednoduchou záležitostí, vlastně dokládají životní osudy těchto lidí, kteří jeho průběh ovlivnili. Das die Wende nicht so einfach war, das belegen die Lebensschicksale dieser Personen, die den ganzen Verlauf beeinflusst haben. Takže tady na příběhu 10 osob, který právě patří k těm elitám. An der Geschichte dieser 10 Personen, die zu den Eliten gehören. Můžeme vidět, že to národnostní měřítko vlastně není jako jediná jediné správné kritérium. Können wir sehen, dass die nationale, dass das nationale Maßstab nicht das einzige rechte Kriterium ist? Entschuldigung. Links sind es Deutsche und rechts die Tschechen. Ja. Když bychom začali na levé straně, tak je tam portrét starosty Homy. Also linke Seite der Bürgermeister Heinrich Homa. Ten byl skutečně představitelem města Znojma od začátku 20. století až po konec první světové války. Der war der Repräsentant der Stadt Znojm ab dem Anfang des 19. Jahrhunderts bis zum Ersten Weltkrieg. A v těch volbách 1920 se stal jedním ze zastupitelů. Und in den Wahlen 1920 wurde auch einer der Abgeordneten. Přestože to teda samozřejmě je obrovský propad v tom jeho významu. Trotzdem es war ein großes Absinken in seiner Bedeutung. Tak pořád vlastně patří k té reprezentaci části zemských Němců. So gehört er immer noch zu der Repräsentation eines Teils der Znojmer Deutschen. V
druhá osoba je Oskar Teufel, který patřil k místním radikálům. Die zweite Person ist Oskar Teufel, der gehörte zu den deutschen Radikalen. Ten se stal vůdčí osobností německé Jižní Moravy a snahy o připojení Jižní Moravy k německému Rakousku. Der wurde die führende Persönlichkeit der Bestrebungen der Einheit Deutschen nach der Verbindung mit Österreich. A z českého úhlu pohledu jako vlastní zrádce musel dožít exilu. Und von tschechischer Sicht aus also musste als Hochverräter im Exil leben. Další osobností je Hieronymus Odofredy, který žil jeho pravou rukou. Hieronymus Odofredy war Teufels rechte Hand. Ale na rozdíl od Teufla nebyl politikem, ale úředníkem. Aber im Unterschied zum Teufel war kein Politiker, sondern ein Beamter. A v jeho případě se německá Jižní Morava stává vlastně jenom profesní záležitostí. Und in seinem Falle war die deutsche Südmähren nur eine berufsprofessionelle Angelegenheit. Což ale nijak nesnižuje jeho význam, protože byl právě on, kdo reprezentoval zájmy moravských Němců na mírové konferenci. Was aber seine Bedeutung nicht mindert, weil das gewesen war, der die Interessen der Weimarer Deutschen auf der Friedenskonferenz vertreten hatte. V tom druhém řádku dolním máme vůdce německých sociálních demokratů Oskara Scheuera. Oskar Scheuer war der Führer der Sozialdemokraten. Který se po vzniku komunistické strany Československa připojuje k tomu extrémně levému křídlu. Der sich dann nach der Entstehung der kommunistischen Partei der Tschechoslowakei in die extreme Linke beginnt. Vedle něj je Felix Bornemann, který celou éru Československé republiky prožívá jako vlastně vrcholný reprezentant negativismu. Neben ihm Felix Bornemann, der erlebt die ganze Ära der Tschechoslowakischen Republik als ein Repräsentant des Negativismus. A potom se stává vůdčí osobností nacionální socialistické hnutí. Und dann wird eine führende Persönlichkeit der nationalsozialistischen Bewegung. Nenáhodou je proto pod Oskarem Teufelem. Nicht zufällig ist unter Oskar Teufel. Ale zajímavé, že ve srovnání s ním, tak v případě Oskara Teufla i z generačních důvodů nenastává žádný slavný návrat toho hrdinského bojovníka, který usiloval o připojení Jižní Moravy už v roce 1918. Poslední osobností, které jsem bohužel nepodařilo sehnat portrét, je Franz Bach. Die letzte Persönlichkeit, von der ich leider kein Porträt sehen konnte, ist Franz Bach. Franz Bach byl hejtmán už v době Rakouska-Uherska. Der war Hauptmann schon zu Zeiten Österreich-Ungarns. Během převratu a odešel poměrně pragmaticky na zdravotní dovolenou. Dann während des Umsturzes ist pragmatisch auf einen Urlaub aus Gesundheitsgründen gegangen. A proto si ho na pozici okresního hejtmana ponechal i československý režim. Und daher hat ihn das tschechoslowakische Regim auf der Position des Hauptmanns behalten. Franz Bach zůstal dál úředníkem. Franz Bach blieb weiterhin Beamter. A dokonce do jeho rukou právě spadlo to nové zastupitelstvo slib věrnosti Československé republiky. Und sogar in seine Hände hat dann die neue Verwaltung den Schwur, der treue Schwur der Tschechoslowakischen Republik. Pak tady máme českou stranu. Die tschechische Seite. Vůdčí osobností toho transformačního procesu a vůbec vůdčí osobností jihomoravských Čechů po druhé světové války byl Wilhelm Leva. Die führende Persönlichkeit des Transformationsprozesses und der Znajmer Čechen überhaupt war Wilhelm Leva. Stál v čele Sokola, v čele Národního výboru. War der Obmann von Sokol und der stand an der Spitze des Nationalkomitees. V souvislosti s těmi majetkovými incidenty Československé armády tak on byl advokát, který velmi často hájil ty vojáky. Im Zusammenhang mit den Incidenten der tschechoslowakischen Armee, war ein Anwalt, der sehr oft diese Soldaten vertreten hatte. Přesto v souvislosti se změnou politického spektra se z něj nestává žádná vůdčí osobnost toho nového režimu. Trotzdem aber dann nach der Veränderung des politischen Spektrums wurde aus ihm keine führende Persönlichkeit des neuen Regimes. Další pozoruhodnou osobou je František Zoufal. Die weitere aufmerksamkeitserregende Person ist František Zoufal. S trochou
nadhledu by se dalo říct, že se stal hrdinou proti své vůli. Man kann so ein bisschen distant sagen, er wurde zum Helden gegen seinen Willen. On plánoval dráhu úředníka spořitelně. Er plante eine Laufbahn als Beamter in der Sparkasse. Ale povolání rozbraně během první světové války z něj udělal důstojníka. Aber dann, als er dann einberufen wurde zum Herd, dann wurde er zum Offizier. Válčil jak na východní, tak na italské frontě. So er war sogar aus der Ostfront auch auf der italienischen Front. Dobil si vyznamenání Signum Laudis. Und er bekam eine Auszeichnung Signum Laudis. To znamená jedno z nejvyšších vojenských vyznamenání. Das heißt, das war eine der höchsten militärischen Auszeichnungen. Ale v 8. říjnu 1918 byl dovolené ve Znojmě. Aber in dem schicksalshaften Oktober 1918 war er auf einem Urlaub in Znojm. A stával se hlavním koordinátorem obsazování Znojmska československou armádou. Und er wurde dann zum Hauptkoordinator der Besatzung Znojms durch die Tschechoslowakische Armee. A co je potřeba říct, vlastně spojí s československou armádou celou svoji kariéru. Und was zu sagen ist, er verbindet mit der tschechoslowakischen Armee seine gesamte Karriere. Která končí potom v souvislosti s druhou světovou válkou a jeho popravou. Die dann im Zusammenhang mit dem Zweiten Weltkrieg mit seiner Hinrichtung endet. Další osobností je Josef Mareš, ten vzpomínaný první český starosta. Eine weitere Persönlichkeit ist Josef Mareš, der zuvor erwähnt der erste tschechische Bürgermeister. Tomu v období Rakouska-Uherska byla vytýkána dvojakost. Dem hat man eine Zwiedeutigkeit vorgeworfen während Österreich-Ungarns. Z pohledu Čechů nehořel tak vlasteneckým zápalem, so se stal starostou. Doppelspiel und aus der Sicht der Tschechen hatte er nicht zu viel patriotische Begeisterung gehabt, aber trotzdem wurde er zum Bürgermeister. Měl totiž chodit v politice a ovlivňovat masy. Er kannte sich nämlich im Politikerhandwerk aus und konnte die Massen beeinflussen. A poslední osobnost Josef Rudelecký. Die letzte Persönlichkeit Josef Rudelecký. Ten naopak v průběhu té první své války stojí za spoustou českých demonstrací, které byly minimálně na hraně zákona. Der steht während des Ersten Weltkriegs hinter vielen Demonstrationen, die eigentlich an der Grenze des Gesetzes gewesen sind. Jelikož to byl kněz, tak tedy patřil k lidovcům. Und da er ein Priester war, da gehörte er zu der Volkspartei. A proto pro něj ta změna, za kterou během těch 14-18 tolik bojoval, byla vlastně obrovskou deziluzí. Und daher war die Veränderung, für die er in den Jahren 14 bis 18 so eifrig kämpfte, eine riesenhafte Desillusion. Protože i když se hrál důležitou roli během toho převratu na podzim 1918. Denn selbst wenn er eine große Rolle im Umsturz im Herbst 1918 gespielt hatte, tak v letech 1919 a 20 stojí poměrně ostré opozici. So steht er in den Jahren 1920 in einer recht scharfen Opposition. Ta pestrá paleta těch osobností jasně ukazuje, diese bunte Palette der Persönlichkeiten zeigt klar, že i když tady máme mezeru mezi těmi národy, dass selbst wenn wir hier eine Lücke zwischen den Nationen haben, tak vlastně změna, jakou byl kolaps rakousko-uherského soustátí, so war die Veränderung wie in einer Größenordnung des Kollapses der österreichisch-ungarischen Monarchie. Neměla jenom dva možné scénáře. Hatte nicht nur zwei mögliche Szenarien. A to je všechno. Und das ist